Nazdar, nazdar, nazdar. Dneska bych chtěl pokračovat v té elektrice a musíme udělat tu farmu už konečně. Teďka potřebujeme hledat ty sharpshootery. Tak šup. Tohle, jak jsme to minule easy našli, tak dneska to vypadá, že to tak jako easy nebude úplně. Co tady v tomhle tom, nebo je to tady někde u toho štěrku? Ve tady to podzemí budeme mít úplně rozvrtaný, jako ne, že by to něčemu vadilo tady dole, jo, ale... Ha, máme! Máme, máme! Se prokopíš až do Austrálie, kéž by! Austrálie by mě nevadila. A kolik tady toho máme, panáčku? No, pěkné, pěkné. Adrian je zdarec. To je 6. Kolik je toho potřeba na to světlo? To asi bude přepal, že? Tady máme drop nahoře. Ha! Ty vole, tady jsme mysnuli. Jo, tak to už je dobrý. Tohle už je dobrý. Ty vole, minule jsme to tady hledali půlku dílu, zaplať pámu, že teďka už je to takhle na klidečik, jako. Tak. Tady jsou tyhle ty věci. To pak musíme vytěžit tou hůlkou. Jako máme tady už dobrý branchman začatej, no. Akorát by to chtělo žanzičku poznačit si někde, kudy se leze ven. Tudy se leze ven. Tak, a kopr ingoty. Ty brďo, my ještě budeme muset asi někam na kopr, nebo máme tady ještě kopr ingoty. A ty vole, nemáme, jako. Je 47, no. To jako bude stačit asi na teď, ale... Až budeme chtít něco potřebovat, tak budeme hold muset udělat nějaký zásoby pořádný. Jo jo, a Janza je idiot, protože... počkej, my jsme minule vlastně... Já teďka, když půjdu pro ty sudy s tou naftou, tak z toho ještě budu muset udělat ty sudy na ten benzín, že? A to se bude dělat v peci. Takže sudy s naftou máme, take all, 28. Teď si skočíme navrch pro kůži. A nějaký palivo. Že jo, je to tak. Pamatuju si to dobře. Hele, kůže máme relativně dost, takže tu zaplať pámu řešit nemusíme. Už jsme těžcí, ale. Tak. Zapni to. A kolik uděláme? 14. A teďko. Potřebujeme tady v tomhletom ansáblu vykraftit elektrický. Za prvý budeme potřebovat... Já to musím mít jako v inventu, jo? Tak to je pěkně na prd. To jsem si myslel, to bude brát z toho. Copper ingot nějaký. Cikás 20. Děkuji ti, cikásu, za tvých 20 korun. Takhle vy tu diváci. Už jste slyšeli o té lepší platformě? Ne. Tak z té díry, co jste vylezli. A z jaké jste díry... Počkej, ty vole, ještě jednou. Ještě jsem malinko zblbej, takže sorry. Takhle, vy YouTube diváci, už jste to slyšeli o té lepší platformě? Ne. A z jaké díry jste to vylezli? A víte, že je to zdarma? A je to dobrá cena? Stoinks? Jo, jo. No, na Twitch lidi. Pokud můžu poprosit, tak čím víc lidí bude na Twitchi, tím lepší to bude. Tak, power generátor je. Tak. Cable switch. Jo, takhle, takže tady tohle to nepotřebujeme asi. A budeme potřebovat tohle, takže iron ingoty, elektroniku a glass. Co tady ne, děkuji ti za follow na Twitchi. Hele, glass bychom měli mít, elektroniku máme a iron ingoty, ty bychom taky podle mě měli někde ještě nějaký mít. A jestli ne, tak pro ty bychom si mohli skočit.
A asi stejně budeme muset a poletíme na poušť. Tak můžete pozdravit paní Janzovou. Přinesla mě pitičko, takže děkujem. Zuzo, měj se, ahoj. Jo, tak už i Janza má své dny a jak mi někdo vypije pití, tak je protivnej. Jo. Už tě tady zdravý. No. Pan Tyko, jak píše čau mami. Čau, chlapče. Ty vole, já se nebyl podívat pod schodama od té doby, co jsme se vrátili z Dovči. Ale jsem rád, tam ještě seš. I muži mají své dny. Ale... Kdybych to věděl, že tady to pití není, tak si ho koupím po cestě z práce, jenomže ne. Vždycky se ptáš. Vždycky se ptám a jednou se nezeptám a nikdo tady není. Bylo by mě nezabilo, kdyby se natočil vodu. Vodu nepiju, že aby v tom prcaj. Čistě teoreticky toho krtka můžeme vzít jakýkoliv jakýkoliv level, protože tam nám na tom úplně nezáleží. Hele, krtek! Ne, už jsem ho měl. Nezabíjej ho! Máme ho! Nebo 58, to je easy. Tak. Máme krtka. Ha! Jak jsme nehoj? Tak, letíme zpátky. Dívej se. Ještě musíme najít pandu, aby měl pan prezident kompletní kombo. K čemu je ten krtek? Jak je vypukaný, jak má oči, je? No, ale krtek je na těžbu. Krtek je na těžbu, takže potom bychom měli líp těžit s ním. Krteček, jo jo. Jak krteček ke kalotkům přišel. Ty vole, jak je rychlej krtina. Au, ty ludro. Špinavče. Ty vole, dívej se. Vedle. No tak ty vole, ty mě budeš takhle srát tady. Kolikátka to je? 56, že? To ne, nebo 58, to není ani nejmenší level. Jsme mohli mít větší smůlu, jako. Je tam vyčecí kasový, ale už je to jít nahoře, takže to nedává smysl. Navíc jsem to psal jemu, ne tobě. No tak sorry no, sorry, že se zajímám. Ty vole. No nic, zahajuju operaci vyvýšená tamovačka. Jo, ještě že tě jde prostřelit, kámo, přes ty bloky, no. Já dostávám za 6 od tebe. No, to se asi nebudu úplně... To se... Krtek astronaut. To se asi nebudu úplně vzrušovat, krtku. To se asi nebudu vzrušovat. 1300. Už chrápe. Tak. 130 bobulí. To bude na pohodičku. Tamink, už to probíhá. Krtka máme, zabalíme ho do pickboxu. Tak. Zetřík je takový tichý donátor, vždycky přijde, praskne to tam. Jeden z nejlepších sledovačů. Chtělo to ticho oživit, jo jo, děkuji ti moc, děkuji moc, Zetříku. Tak, hele, krtka máme. Teďka musíme vykraftit na něho sedlo. Giant Mall sedlo. Tyhle 15 těch ingotů.
Já doufám, že to budeme mít. Fjur máme určitě. Tak, šup. Mole, ledr, já potřebuji ledr a ne to. Ne fjur, OK. Tak, ty vole, kde to zase je? Tady. Můžeme hodit klidně sem. Jestli vem ledr. Tak, craft. Sedlo. Tak, vykraftíme zbytek zpátky, nahážem do té čestky, to sebou nemusíme tahat, že jo? Počkejte, tady. Tak, tady máme nějaký ty primalkory ještě. Koul si nechám teďka. A semka vyhážeme zpátky, toto nepotřebuju teďka. Toto nepotřebuju. Tak, heleme se, teďka jsem chtěl zkusit, budeme vyhodit toho krtka nahoru. No, vidíš, Jardo. A my se tady potácíme. Ještě tady má 18 tisíc a nás je tady 21. Dohromady 32. To je co? Tak hele. Jak jsi na tom parametrově, kámo? Váha 580. Stamina 400. To bude chtít 2 expity. Jeee. No. Jako dobrý, ne že ne? Budeš těžit, kámo, tohle? Budeš, ty vole, a budeš to těžit dobře. No, a máme vystaráno. Možná chtěl vidět takhle. Jo, tohle to půjde. Tohle to je fajn. Nosnost furt dobrá. A krtek je jakoby relativně malej. Takže ten se nám vleze i dolů k té výpalovačce, tak to je super. Tak. Tak, šup, krtičku, je mi tady 92 uhlí, to dáme sem jako palivíčko, dáme tam toho, počkej, půlku, no možná ještě, to nebudeme to úplně přehánět, tak pojď, nasol to do mě, zapálíme to a dáme to vykraftit, vypálit, tak, pohoda. Že krtek je naše nové domácí běhací zvíře. Tak, semka ještě vyhodíme nějaký ten koul. Vrtačku máme, tu si necháme. Tak. Structure electric. Zkusíme to aspoň jeden, já bych chtěl jedno to světlo. Takže sklo, elektronika, iron ingoty. Iron ingoty už by se měly mít vypálený, ne? Nějaký. Jo, počkej, tady došlo jako palivo, jo? Tak počkej, tohle to já vemu a skočím ještě pro nějaký to uhlí. Ten charcoal vemem, ten by se pak mohl hodit někdy, nevím na co, ale určitě se hodit bude. To dáme tady. A já nějaký to uhlí mám u sebe, tak já to ještě udělám a... ne, tady ne. Tady v té první, že? Jo. Pojď, rozděl to na půl, ještě na půl. Tak, 25 to by mělo stačit. Tak, zapal. Tak. No, a měli bychom mít všecko. Teď by se nám mělo vypalovat všecko už.